ředitel jsem já. Ředitel depa je Péťa. Depa vlastně. Ještě teda, když někdo si bude čít to kolo zálužně, ale pravidla závodu depa. Všichni jedou pohromadě, hromadný stár. A ten, kdo je dojednej okolo, tak se podívá na hodinky. Máte všichni hodinky? Ten nejbližší. Tak se zapamatuje místo, kde je a odhadne čas podle slunce. Tak někdo ten, kdo bude předjíždět, tak se uvidí. Když ho někdo předjede, tak prostě odstupuje ze závodu, ale neznamená to, že by byl jako odpole, to prostě jenom zapíší se pořadí. Je to kvůli tomu, ale se pak dali pořadí. Na té žena bude měřit čas v cíli a ve startu, když tam já jí zavolám minutu před startem. A v cíli budeme muset se všichni nahlásit, jak jsme dali pořadí rozhodčí Kateřině. On to zapíše. A budeme si to sami hlídat, to pořadí. Teda když tam bude spurt, tak asi tam... Ale tady bychom šli rovnou teďka, protože to musí naprojet celý. A ještě, počkej, ještě jedna... My ještě zdržíme. Musí se to projet celý. A ještě jedna důležitá věc. Jedeme všichni tak, aby jsme neohrožovali své okolí a sebe ani spolujezdce. Protože na trati můžou být kočárky, psy. Prostě je to tam nebezpečný, takže jako sice závodíme, ale když je nepřehlední místo, tak tam neletíme jak magoři. Bohužel to vyšlo takhle vyškolí počasí. Kdyby bylo hnusně, bylo by to lepší. A budete už čekat za lávkou. No? Takže my odstartujeme, přeběhneme lávku, až my odjedeme, tak vy se vydáte jakoby za náma. A objedete celý to kolo. Perfektní by bylo, kdybyste objeli třeba celý kolo a dojeli do toho depa a tam už jste počkali. Jo? Ne, tu nebudete přejíždět, protože tam, jak jsme jeli do toho Lampionového lesa, tak by se jel už nahoru zase k té lávce. Je to taky? Je, tak já jsem nevěděl cíl, ne. No dobrý. Ještě dvě. No, hlaváček. Darika vítám, ale tam... Ještě jedna, jo? A předtím má hrdý koukej. Tohle na filmuj. Hned v prvním sjezdu, já jsem se pak docela bál. Takhle se mi vydělal rukou. Tady je to za každou chvíli, jo, že cítím, že to... No. Ten to máš, ten úplně uletěl. Já jako favorita. Klasický favorit. Tak to záleží na jezdci. Tam jsem taky tápal. 3 minuty, jo.
Čtvrté místo. Musí se vybírat první. První si vybírá, musí od prvního. První si vybírá tedy cenu. Napřed jdou na stupně vítězů. Napřed jdeme na stupně vítězů. 13, 12, 11. Hele, gofry, Láďo, uhni. Tak dobře, tak uděláme vyhlášení od čtvrtého a Čtvrté místo. hezky. Tady vedle stupňů vítězů, jo? Obkročmo tady, nebo za to? Za to tady to jsou. Jo, nebo tak za to vedle, jo? Oni budou... Čas 37,50. Třetí Hlaváček Jiří. Ano, Hezky. jsem teda. 36. Gratulace. Děkuji. Nebo já nevím. Pojď No, tak pojď vedle, no. Tak Láďo. Gratuluju. Mistra. Rejka. Posledním okruhu. Ale to už tak jako tělo to chtělo, já jsem, abych se s tím Láďou musel hodně, jo. Láďo se rozjížděl a já jsem 2 dny. Tak vy jste docela za Tomáš víc, měl krátký, pak se chtěl. No vlastně. Ať je dobrou. Tak jdeme umýt. Klasicky ne. A řízal bych to vždycky přes proužky potom ty kostky. No ujídelný. Na jídelnou. Takové jako... Tak taková? Ty auta pod nohama, to je ale nebezpečná práce.